No jo, ale ty čo, ne, jak tam to trajová, že to vyhátě se. To bych pravdu, čo nebo přihodit to zničil. Malý. Můj fraj. Je to můj fraj, jo. Já jsem přímo viděl, že tady tam co se stane jeden z těch hůdnů. A to prostě bylo snou takové tisny, že nezahraju to všim. To je takový spin. Včera se neměl příležitost, aby se kusil. No. Míšo, něco ti tam spadlo. Já mám neradost z toho úplně taky, ale nevím proč. Kdybych dneska mohl to zrušit i ten sport, je to tam zase nespojený ten sport. Až mi koníky navrátil. Já bych si přitom zemřel, ale nechci. Ještě tak.
Emočně. Jo. Jdem, Marešku! Wow.
Ajajajajaj. Jdeme, Marečku. Se zleknu. Jo, Markito. Marko! Granaty! Vyhrát? Ne.
Můžeš větší dědůka. Jo, Varo, jedeme. Nevím, 8? To je pěkný. Jo, tak. Krásně výško, krásně bylo. Protože se ti uvolnila ta ruka.